museli počkat na nezbytný chrání zubů, ale mě to samozřejmě nebrání tomu, aby borce v červeném rohu představil blížej. 18 let, 178 cm výšky, 74 kg váhy, 3 zápasy, 1 vítězný a to rovnou knockoutem. Hrou červené za Panther Spíse, Jiří Hladík! Nezbytný chrání zubů již máme a tento zápas opět bude vybojován na 3 kola po 3 minutách, tentokrát dle pravidel K1. V klidu. Jsi byl moc na hlas, tak to slyšel, co? Okay.
jinak se nezblází. Pojď ještě, pojď Jirko, pojď. Pojď do něj, pojď do něj. A tu nožku našlapil. Pojď Jirko, pojď, pojď. Thank you.
hodin do závěrečného rozhodnutí třetího kola. Pojď ještě, pojď! Ještě bude, ještě.